Tak lgy, zdravím u dalšího dílu na hru Watch Dogs 2. No a my dneska půjdeme dokončit misi, kterou jsme rozjeli v minulý epizodě, tuším. Je to teda nějaká ta vedlejší aktivitka. No a potom uvidíme podle toho, kolik toho stihneme, půjdeme buď na hlavní misi, nebo no, prostě na co vyjde čas. Takže jdeme teda první na tuhletu vedlejší, máme se zde... Zde tuším setkat, jo, s Mirandou, takže let's go. This is very film noir, Marcus. What's on your mind? The OPD. Last time the corruption ran this deep, they fell under federal oversight. What is this, the fucking Riders 2.0? I thought that was supposed to fix things. What have you found? Cops shooting suspects, planting evidence. Stealing and lying and cheating the system just like the old days, only now CTOS is their alibi. Operational discretion. Look, you bring me proof and I'll back your play. The OPD is changing, Marcus, believe me. For me and my friends, the community means everything. Bullshit. Change doesn't happen overnight. The department still has its problems, sure. It's got its reformers too. Who are you protecting, Miranda? The community or the police? Marcus, you of all people can't be that naive. The police department and the community they protect are no longer so separate. If you want to make a change, you stop the people that are using technology as a mask. Because you and DedSec surely aren't the only ones. And you don't start a landslide from the base of a mountain. This could get uncomfortable for your friends at OPD. My dear, if they're uncomfortable instead of being outraged, they're no friends of mine. Josh, the chief of the OPD is the one running this shit show. Tell me you found a way to take him down. There's a drug deal about to go down at a refinery up north, and some kind of vehicle exchange happening at the docks to the southwest. You mess up their ops, there's a chance our friendly neighborhood chief will have to come out of his hidey hole to fix it. Exactly. I'll hit the refinery first. Trafficking drugs sure would scuff the shine on his new and improved OPD facade. No, dobře, jdeme na to. Kde ono to je tadyhle na mapě, musíme se na to mrknout. Vážně, kde ono to bylo? Počkat, to je někde, jo, tadyhle u toho mostu, takže nejbližší bod je asi tahle ta restaurace. Přesuneme se zde, no, uvidíme, koho tady najdeme. Co tady ještě objevíme v tom městě, protože zatím je to teda samý překvapení. Já tady asi budu muset zaběhnout, sakra ty auta, ale se divně zjevují zrovna před... No, prostě tadyhle, chápete, koukám, že tady je taky zakázaná oblast. Zajímavý a já si myslím, že tam budu možná muset nějak projít. Počkej, já si tady vezmu tu motorku, zkusím to vyjet tadyhle nahoru. I když teda jako ten terén neodpovídá zrovna tadyhle tý motorce, to jako asi jsme tady trošičku narazili. Počkej, jak já to tu projedu. Tadyhle to neprojedu, já bych se měl dostat... spíš, no, uvidíme, já to zkusím projet nějako tadyhle. Doufám, že mě tady nikdo neodhalí, já to tu jenom projedu a dostanu se teda na tuhletu cestu. Tamhle už nic neudělám, dobře. Tak, ono by to šlo vzít, koukám, i po té hlavní cestě, ale to je jedno, oni jsou teďka v pohybu. Hey, I'm at the refinery. Be careful, that's Bradford territory. But still under CTOS surveillance, right? So I'm looking for another server. Let me know when you're hooked in. Tak, už tam skoro budu. Jsme zde. Tak, vzal jsem si klasicky nějaký nový oblečení, aby jsme to tady trošičku prostřídali. Looks good from here. I'll run the data and send you the mosaic.
Tak, vytvořte profil stop, ale kde přesně máme... Počkat, já si tady vezmu tohleto. Véčkem je ten síťovej hack, jo tadyhle, aha. To je zde. Dobře, jdeme na to, tenhle ten dron nám k tomu krásně pomůže. Tak, skvělý, myslím si, že to máme ještě tadyhle. Tak jo, připravte léčku. This is taking being caught red-handed to a new level. They must have some kind of operation in place to scrub the footage from the servers. Given everything we found, they're not doing a very good job. Maybe the deadline hasn't rolled around yet. Like taking out the garbage. It's on the schedule. Or maybe they're getting sloppy. Believing they're above the law tends to make people arrogant. Is that a subtle jab from our resident gray hat? Just an observation, darling. You can't hack human nature. Tak, tohle bych potřeboval zde, teďka potřebuju asi tohleto, my ty auta máme zničit, nebo co s nima máme teďka udělat, počkat. Připravte léčku, policie, blablabla, překažte jejich aktivity a lákejte, jasný, na světlo. No dobrý, po případě, kdybychom měli náhodou zničit ty, no tak... Po případě, kdybychom měli náhodou zničit ty dodávky, tak já to tam asi vezmu. Počkat, tadyhle to je jako, tohle to jsme blbě tady hodili. Tak, skvělý. Já to tu potřebuji jenom nějako dostat na tu paletu. Tak, hezky k tomu autu. A potom tam dáme... Potom tam dáme teda i ten, no nějaký třetí, jestli teda najdeme. Tak fajn, tady to taky můžeme ovládat, je tu ještě nějaký třetí nebo ne? Těžko říct, tadyhle je ten jeden, já si tady vezmu asi drona. Tadyhle jsme dali jeden, tadyhle už žádnej ale nevidím jinej. Leda, že bychom tady něco nabrali a přinesli to tam, ale už tady nevidím ani žádnou výbušninu, o to se budeme asi muset postarat sami. Kdyby náhodou. Takže tadyhle je jako něco, ale to samozřejmě neodvezeme. No, myslím si, že to je asi všechno. Tak fajn. Let's go, jdeme se připravit. Připravíme se někde, kde budeme mít dostatečný rozhled. Tamhle bude týpek. Já bych tady ještě chtěl nějako... Asi vylezeme někde nahoru, těžko říct, kde by to bylo úplně ideální, ale já si vylezu... Nevím, já si vylezu asi zde. Tak, fajn, omlouvám se za menší střih, každopádně mi během této mise crashnula celá hra, takže jsem to tady poskládal znova, možná je to trošičku jinak teďka. Naplánovaný, ale vesměs by to mělo být teda na podobný úrovni, takže tak, no a my máme ty nákladňáky zničit, dobře. Tak jo, let's go, počkáme se, že hezky zajedou na místo, takže... Jeden zničený, tak tadyhle stojí druhej, který už tady mění směr, tak to je skvělý. Tak, to je excelentní a vypadá to, že odjíždí pryč, možná ještě čeká. Tadyhle je další. A volaj posily, To se mi teda moc nelíbí zrovna. Ty posily bych tady úplně nepotřeboval, ale co se dá dělat, potřebujeme to ještě rychle zneškodnit. Takže tamhle je jeden. Druhý je tamhle je taky nějaký týpek, který teda není opancéřovaný. Tak, tadyhle je ta dodávka. Dobře, hoši, já si to nasměruju asi někde, kde je nějaká výbušnina, vypadá to, že už stejně prcháme, ale tohle to budeme potřebovat, tak tohle by mělo stačit. Dobrý, tady tahle ta je taky teda na
na kousky a teďka to poslední, ještě já nevím, jestli tady mám nějaký výbušniny, tohleto výbušný zařízení. Dobře, takže to zkusíme. Hodíme to tamhle. A jak to sakra má fungovat to výbušný? Jo, dobře. Tak, fajn, nakonec se to teda nějako povedlo. Já si myslím, že už můžeme tady schovat zbraň. Vypadnout z téhletý oblasti, byly tam samozřejmě ještě nějaký penízky a tak dále, ale to si myslím, že nějak extra nepotřebujeme. Já ani nevím, kde se... Jo, ty výbušniny se obnovují, to taky nemusíme. To není žádný spotřební materiál. Fajn, tak jo. Tohle by bylo. Za pár minutek jsme teda měli splněno, tadyhle jsou ještě poldové, ale ty absolutně nezajímá, že tady běháme uprostřed cesty po tomhletom mostě. Man, you should have seen the smoke that came out of those things. Marcus, listen. I jacked into the OPD radio band. They are losing their shit. Mission accomplished? What the fuck was that? I don't know. Everything just went haywire. The shipment's totaled. I'll cover for you this time, but if it happens again, our careers are over. Do you understand? Tak končíme, rozumíš? Tak, dobře. Jak to teda pokračuje, tahle ta mise? Máme to? Jo, ještě to opakovat misi? Ne, to asi ještě běží, takhle. Tak, ruce, teďka jsem přeskočil to, co říkal Josh. No, co se dá dělat? Dostaňte se do doků. Tak, to je tadyhle. Takže se tam rychle přesuneme. No dobře, sakra, já si nejsem jistý, jestli stihneme vůbec nějakou misi ještě. Možná tak maximálně nějaký ten Uber, ale to je všechno. Fajn. Takže to tady rychle proběhneme, tadyhle jsou nějaký poldové ještě. Tohle je zakázaná oblast, nebo... nejsem si jistý, tadyhle vpravo je, ale... když se do ní nějako nebudeme to... I'm gonna find a server. Maybe it won't be that bad. Tak, půjdu najít ten server. No, takže tahle ta mise bude možná na podobný úrovni. Na podobným principu, takže... What? Statistically, if you want to transport someone, an ambulance is the safest way to do so. Somehow I don't think they're concerned about the patient's safety. Tak, jo, opouštíte oblast mise, já jsem tam měl zůstat. Tak, ruci, to mi jako nemůžete říct hned. Tak, skvělý, síťovej hack, jasný, to je hnedka tadyhle. Dobrý, tak já už vidím, že si můžu vlíct na ty kontejnery. Vytvořte profil stop. Tak, vezmeme si tohleto. A let's go. Tak. Tadyhle bude nějaký odstřelováč. Tamhle taky nějaký nepřítel, tadyhle přijedou tihleti. Really think this is gonna work? The chief has a reputation. His temper's gonna get the best of him, I guarantee it. He should never have been sworn in. We don't always get to choose the people who protect us. Maybe it's time that changed. Tak, já to hodím asi nějak takhle a tím pádem počkat ještě něco. Nebo ne. Jo, to je ukradení sanitky. Aha, takže počkat. Já to budu tím pádem potřebovat asi někde poblíž tady tohle auta, abych ho odpálil. Tamhle bude druhý auto, takže to bych chtělo taky odpálit. A já už pak jenom půjdu rychle pro tu sanitku. Dáme to, dejme tomu, aby to samozřejmě mohli projet. Dáme to takhle.
Tak, to by bylo. Tím pádem odpálíme tam to auto. A chtělo by to ještě něco na odpálení toho druhého, jestli tu teda je ještě jedna ta. Ta plošinka s tím, počkat, máme tu ještě nějakou, nebo jo, tadyhle. Tak, tohle to si vezmu a odpálíme potom ještě teda ten prostor v té, no prostě tady tu oblast, kde bude tohleto druhý auto. Já nevím, jestli oni tu nebudou ale projíždět. No, v nejhorším, já to dám takhle do toho rožku těch kontejnerů. Aby se tu mohl postavit i tady tenhle ten samozřejmě. To místo mu brát nebudeme, protože v tom výbuchu samozřejmě skončí i on. Myslím si, že by to mohlo fungovat, no, ale těžko říct, kde budou ještě ti snajpři. Jeden je tadyhle, takže tadyhle by mě nemuseli ani vidět. Tak jo, let's go, jdeme na to. So I'm about to steal an ambulance from a bunch of corrupt cops and possibly get shot to death. You get to have all the fun. And showtime. Tak, akorát doufám, že tady nikde jako nebudou chodit po těch žebřících. To bylo těsný. Sakra, oni zaparkovali až vedle. Tak jo, hoši. Ani neskoušej nastoupit někde kolem té sanitky. To ať tě ani nenapadne, kámo. Tak, dobrý. Tenhle ten byl taky zničený. A ještě koukám, jsou tadyhle. Tak, fajn. Let's go, jdeme na to. Tebe potřebujeme rychle dostat a projedeme to zde. Já si myslím, že bychom mohli. Teďka se jen rychle ztratit. Tak, fajn. Hoši, s tímhletím jste asi nepočítali. Tak, tamhle je dokonce mrtvý tělo. No, dobře. Tady se možná někde schováme mezi těmi kontejnery. Já to risknu a zajedu třeba zde. Tak, můžeme se hezky v tom autě ještě skrýt, že jo, aby nás nikdo, no tak, nejezdi tady, kámo. Jestli on tady zajede, no tak kousíček, už jenom, zmizel. Tak tohle bylo vážně těsný. Tak, dojedeme opět na to místo setkání. Tak tohle to bylo vážně ofous. Já už jsem myslel, že nás odhalí, protože kdyby nás odhalili, tak stejně bychom byli pronásledováni, takže asi tak, ale naštěstí jsem dal to C-čko. A tím pádem jsme se v tom autě skrčili a bylo nás těžší odhalit, takže projel bez toho, aniž by, no, potom po nás šel, že jo? Takže nezjistil nic. Tak, fajn, teďka jenom je nejdůležitější věc, teďka je neroztřískat tadyhle tu dodávku, dojet na místo a mělo by to být v pohodě. Tak. Nádhera, vystoupíme z vozidla a pro tentokrát máme hotovo. The next predicted shoot on site is on Alcatraz at midnight. Spooky. But what's the worst that could happen, right? Don't say that. Seriously, it's her Macbeth. I'll keep that in mind when I'm being murdered on the abandoned prison island. I'm out.
Tak opět získám další počet sledujících. Pokračuje ta mise, jo, já se ani ještě nebudu dívat, protože... Only as much as the next guy. Quick! What was the date of the mess hall riot? Which one? Nerd! Oh, hey, I... Nerd! Tak, fajn. Dostaňte se na Alcatraz, takže jo, tohleto je teda poslední ta, jak já se tam dostanu, jo, tadyhle je dokonce rychlý cestování, ještěže tak. Tak jo, let's go, jdeme dokončit tohleto misi. Teďka už to začíná být hodně zajímavý, co tady můžeme nakoupit. Mrkneme na to, čepice anebo nějaký trička. Nejsem si jistý, jestli tady jako něco koupíme, asi ne, asi to necháme takhle, ale děkuju moc. Hi there. Can you tell me a little about the island? Well, of course, young man. What would you like to know? Is this place covered by CTOS? It was installed very recently, but yes. Are you sure you don't want to know about the history of this amazing cultural landmark instead? I've got the pocket guide, thanks. A canned experience is no substitute for the real thing, you know. Yeah, you're right about that. That should do it. There's more footage than I thought there would be. This is going to take a while. I can wait. I got one hell of a view. Oh, shit. There's footage of the cops murdering people on the rock 5-6 times already. Then I need to get out of here without alerting the murder patrol. No time. Camera 11. They're here? Shit. And that's gotta be Kestrel. Get out of there, Marcus. Nah, we need him alive. He can verify the list of names we pulled. The cops are already inside. There's no planning yourself out of this one. Freestyle it is. Takže freestyle. No tak, tohle bude skvělý. Počkat, tady máme ještě něco hacknout. Ono to bude kde? Tadyhle je... Tak tohleto si ještě uděláme, když už tu jsme a máme osvobodit svědka. Nejsem si jistý, jestli to půjde tadyhle, ale kde my to máme hacknout? Vstupujete do zakázané oblasti. Tadyhle. Tak, počkat. No tak. Potřebujeme to jenom hacknout, to je celý. Tak, klíčová data, tohle to jsem potřeboval. No a teď už jak teda říkal Markus, čistý freestyle, takže jdeme na to. Tak, dobře, já si myslím, že si asi vezmeme tuhle tu pušku. Tak, jo, dva jsou dole. Momentální chvíli. To vypadá, že nás odhalili, sakra. Tak jo, hoši, doufám, že ho nepopravíte, protože já ho potřebuju živýho a vážně nestojím o... Sakra, tady tenhle ten. To bude zase oříšek. Tak. Dobře, to by bylo. Koukám, že tu mají i brokovnice a tak dále. Tohle to nedopadlo úplně podle plánu. Tak dobře, ještě jednou teda. Já nevím, jak tady tohleto... Počká, já první odstraním tyhle ty. Jasný, už to stejně nepůjde, takže už jsme tady jako pěkný průseru. Tak, ty vypadni. Teďka potřebujeme autíčko hacknout tadyhle to. Tak, tohle to uděláme doufám rychle. Tak, tohle to máme. Tak jo, a teďka mi jděte z cesty. No vydá, takhle jdeš sejmout. Hezky hnedka. Tohle mělo jít i předtím, kruci.
Tak jo, jdeme na to. Jdeme ho osvobodit. Tak, fajn, tohle to je průser. Tak, necháme tě asi takhle. A tenhle ten, jo, jasný. Sakra, oni nás tady rozstřílí teďka, jak tu jsem postavený. Tak, vypadni odsud a já už padám taky. Tak, kde potřebujeme teďka, ha? Kde se tady dá uniknout? Tadyhle? Jo, vypadá to, že jo. Já potřebuju někde, kde jsou. Sakra, co tady dělá tohleto zase? Tak, vypadněte pryč, máte poruchu. Tak jo, kdo po mě pálí teďka? Sakra, když jsem ten vrtulník poslal pryč, nebo ne? Tak jo. Hoši, vy jste pěkně otravní, abych pravdu řekl. Tak, dobře. Teďka ještě tadyhle jeden. A někde tu je ještě ta helikoptéra či něco. Jo, tenhle ten tu ještě je. Tak, dobře. Tohle to by bylo. Tak, fajn, rychle nasednout a vypadnout odsud. Dobrý. Tohle to by snad mělo už být. Teďka jenom uprchnout z téhletý oblasti. A máme to. Somewhere safe. Your friends gave me temporary access to this channel so I could thank you. You can thank me by going public. Count on it, my friend. Take it easy out there. Yo, I am never going to Alcatraz. Again. You got to live the dream, man! You escaped from the Rock? That is 100% legit. Okay, Dave, do you mind, man? Look. Please? I think I just want to sleep for like a year, if that's okay with you guys, all Not right? yet. Yo, come on. All right, fine, I'm up. Damn. And? Voila. Here with us now is City Councilor Miranda Kamei with her take on this latest blow to Oakland's boundary reputation. Thank you, Shirley. But if it were not for the actions of public watchdogs and one very forthcoming eyewitness, we would not be having this conversation. It is my pleasure to announce that we have already launched a full-scale internal investigation with the cooperation of Oakland's finest. We want to make the Oakland PD a welcome. Citizens of the digital age, welcome. Elements of the Oakland Police Department thought they could use predictive analytics to make Oakland safer. Instead, those who are corrupt hid in plain sight by perverting a feature designed to protect honest police officers from detection and retaliation. They smuggled drugs and organized hits, and they killed those who opposed them, over and over and over. An official inquest into the OPD is underway, but the real culprit, Bloom's crime prediction algorithm, remains free of blame. Perhaps it is free of systemic bias, as its creators claim. Or perhaps it was able to be perverted because those filters, to single out the weak, the poor, the powerless, were already hard-coded. Without a release of their source code, we will never know for sure. DedSec is giving you the truth. Look. Bigger picture moment here. Okay? Let's all breathe in. Everything DedSec does supports our narrative. And breathe out. DedSec is a distraction, but they are our distraction. So let's hold on to that thought. Namaste.
No, tak jo, mise by byla dokončená. Tak, skvělý. Tím pádem samozřejmě přípis dalších followerů a teďka to bude sakra, teď to bylo... Teďka to byl solidní přípis, dívejte se na to. Tak jo, ještě sakra takovýhle množství. Tak, blablabla, nějaký nový obleky a tak dále. Co máme samozřejmě, tak to body výzkumu, ty můžeme teďka investovat, máme jich dokonce 13. Do čeho jsem já to chtěl investovat? Do... Tadyhle tohle to jsem chtěl, ale tady pořád nemáme... tady pořád nemáme ty klíčové data. Ale tohle to si můžeme taky hodit, to úsporu botnetů. Takže tak, a nevím, jestli to možná nepošetříme do příště, co je tohleto hromadný selhání systému. A co znamená vypne veškerou, jo, jasný. Tak, bezpečnostní systémy, to bychom si taky mohli dát pryč, ať už to teda to. Ať už to máme, tak dobře, a zbytek, máme už jenom jeden dovednostní bod, aha, dobře. Tak zbytek příště, až zase nazbíráme nějaký. No a tím pádem si myslím, že to pro dnešek bude tak všechno, takže já vám děkuji za sledování. No a pro tuhletu epizodku už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!